Zdravíčko dámy a pánové, já vás všechny vítám zpět u mého let's play. A jak vidíte, stále se ještě nacházím v přítomnosti krásné Yennefer. A ještě než odejdu, bych si s ní chtěl promluvit, pokud to půjde. Geralt? Chtěl bych si promluvit o minulosti, o divokém honu. Myslím, že ještě spolu neměli možnost si o tom promluvit. I'm amazed we survived. Eridan's not usually one to leave witnesses behind. That's just it. He didn't. Lost my memory when I escaped the hunt. Ah, yes. Your famous amnesia. You didn't have it? For a short time only. Once the Emperor's mages got their hands on me, my memory quickly returned. No. A za to Geralt strávil s amnézí hodně dlouhou dobu. V podstatě celou jedničku a téměř celou dvojku by se dalo říct. Myslím tím hru. Tak. Co si pamatuješ z té doby, kdy jsi byla s divokým honem? When the hunt had you. Hope they didn't hurt you. Even if they did, I've no memory of it. The whole time's but a string of phantom images. Blood and fire. A wild chase through different worlds. All shrouded in fog. Though I do remember you coming for me. Trading your life for mine. I hadn't the chance to thank you then. You'd have done the same for me. I'm touched by your certainty. But you've yet to tell me how you escaped them. Wouldn't mind knowing that myself. There are times I remember rushing forward, red riders around me. Next thing I know, I'm in the woods at the foot of Kaer Morhen. That's it. A přesně tak začala jednička. A v podstatě zkráceně šlo o to, že Yennefer unesl divoký hon a Geralt se za ní vydal a vysvobodil jí v podstatě a podařilo se mu nakonec utéct, ale ztratil paměť, čím začala jednička, dvojka a teda bych spolu v podstatě neměli možnost si promluvit o tom pořádně. Ten hon ji unesl, nebo je unesl v podstatě asi zřejmě, protože se snažili jakoby je použít jako nějakou návnadu, nebo jakoby aby vylákali spíše Ciri, aby se dostali přes nás, přes Geralta a přes Yennefer k Ciri, protože Ciri je pro ně důležitá, jak už samozřejmě jste mohli díky trojky zjistit, že ji chtějí kvůli té její starší krvi. No, dost mých keců, pokračujeme dále. A co o tebe divoký hon chtěl? What did Eridan want from you exactly? The same thing he wanted from you. You don't recall? Draw a blank on most of my time with him. We were bait, Geralt. Both of us. No, jak jsem říkal, Eridan believed Ciri would come for us sooner or later and he would capture her. Což se naštěstí nestalo. Fortunately, she didn't fall for it. A co se stalo v Nilfgaardu? How do you go from being the Emperor's hostage to being his ally? One day, the door of my cell opened, and instead of seeing the usual officer, I saw Emir. He promised to release me and grant me free reign of the Imperial Treasury, provided I did what he asked. He told you about Ciri, and you accepted his offer. Proč? Why? Shared aims make for strange bedfellows. I knew I had to find Ciri before Eridan did. And if any man had the power and the means to help me, it was the Emperor. Besides, once all's said and done, he is her father. Proč jsi mě nehledala, nebo hledala jsi mě? Why didn't you look for me after you'd recovered your memory and your freedom? I assumed you would recover quickly and find me first. You had mages to help you. I was on my own. Well, not entirely. Besides, I knew you'd fled the hunt. Eridan would never have let you go. He'd erased my memory, but you escaped. It was wholly possible he hadn't had the chance with you. And there were your Witcher mutations. I expected they'd stave off any serious injury. Možná mi nějakým způsobem pomohli. A to už asi nedozvím. A vraťme se ještě k něčemu jinému. Still can't get something out of my mind. What? Našel jsem něco, co ti možná patří.
Co tím myslí? Aha, já už asi vím. Úplně na začátku hry, když začneme hrát za Geralta po tom prologu na Kaer Morhen, tak tam vlastně na zemi najdeme tu lebku z křišťálu, řekněme, nebo z čeho byla, kterou jsme mohli vidět i v tom intru, když se ten Havran, který jen pomáhal, změnil v tu křišťálovou lebku a dopadl na zem. A Geralt ji právě našel na začátku hry. Teda doufám, že to je ono. Myslím, že to je ono. That skull some sort of accessory. Yeah. If so, you've changed your style a bit. It's a weapon. Don't remember ever seeing you with that. It's as you said. I've changed my style. Okay. Dobrá, tak se tady měj. Thanks, Yen. Věřím, že se ještě uvidíme. Oh, úroveň 22, paráda. No. Tak já myslím, že se můžu vydat ven. A jsme v hospodě. Teď by to chtělo nějaké to pivo nebo merovinu. To je sakra velký medvěd. Ažiž, a kdo je to tady? Chlape, nespadneš? A jestli spadneš, tak spadneš do ohně. Tak si dávej bacha, ti nezhoří prdel. Nadej, kuchyň, tady vás nebudu otravovat. Já myslím, že je vhodný čas na to. Hru uložit a mrknout se na questy. Tady nejsou questy. Tady. Určitě bych se chtěl podívat na ten quest posedlost, protože jednomu dítěti, Krachan Krajtel Helmarovi, už jsme pomohli, nebo zjistili, o co jde, na Undviku. No a teď ještě je potřeba vyřešit problém s Ceris, s jeho dcerou. Takže na to bych se rád mrkl. Ovšem nejdříve jeden rest. A to sice quest Rouše Vlčím. Mám už sice poslední úkol vyzvednout si odměnu od zadavatele zakázky, ale bylo mi řečeno, že to není tak vše, že ten quest obsahuje mnohem, mnohem více. A normálně bych to nedělal, protože prostě nějakým způsobem jsem se rozhodl, nějakým způsobem jsem hrál a toho bych se měl držet. Nerad takhle jakoby nějak se vracím a loaduju nebo něco měním. Ale tenhle quest mě opravdu hodně zajímal a tak jsem se rozhodl, že bych se mohl podívat, o co jde. A jestli se dá najít víc a zjistit víc, prosím tě, ohni. Takže tam bych se chtěl podívat. Bylo mi řečeno, že bych měl ještě jednou si prohlédnout pořádně tu jeskyni, kde jsme našli Morkvarga. Takže tam se taky vydám. Takže by to chtělo mapku. Sakra. Tady je mapka. Potřebuju se dostat k rozcesníku, to za prvé, a za druhé to bylo na Hindersfjallu, že jo? A bylo to ve Frejně zahradě, takže potřebujeme jasně do Frejny zahrady. Tak, postupte. Aha, ok, tak. Rozcesník je o kousek dál, než jsem si myslel. Hopla. No, ten rozcesník je o hodně dál, než jsem si myslel. Ale mám ho. Tak, doprava na Hindersfjall. Bylo přečeno na východ. A, ještě? Ne, já jsem se ztratil. Uf, Frejna zahrada. Akorát mám takový divný pocit, že zrovna teďka, když to člověk bude potřebovat. Tam už se nedá dostat. Do prdele, počkat, jak jsem se tam dostal předtím? Tady oklikou nějak, že jo? Otázka taky je, jestli už jsem si ten quest nějak nezmrvil celý, třeba. Kdo ví. Každopádně se potřebuju dostat. Bylo někde tady výše někde. Já myslím, že to je tady. Nebo ne? Nebo tady, počkat. Že by tady? Já mám pocit, že tady. OK. Takže lout si vezmu do ruky.
tady trochu si rozsvítím a měl bych teda pořádně hledat, protože očividně jsem tady něco OK, kudy ven, tudy ven. Tady asi nic. A ještě mi bylo řečeno, že bych se měl porozhlédnout tady. Že potřebuji zvednout tu pravou část. To pravé stavidlo. The floodgates open, but nothing's happening. Nekecej blbě, něco se muselo stát. No tak. Jak to funguje, sakra, jsem zapomněl. No tak to vypadá, že už... Jo, tím se to otvírá a tím se asi mění to, které stavidlo chceme otevřít. Jo. A ještě jednou. A no tak. Teď by se mělo jít na toto pravé a ti tohle pak ho zvednu. Do prdele. Mě ty paky prostě nedávají vůbec žádný smysl, jakým způsobem operujou. Dobře, smysl mi to dávat nemusí, hlavně, že se to nějakým způsobem povedlo. Aha, ale tady, aha, chtěl jsem říct, tady nic není a ono je to pod vodou. No, tak tady jsem nebyl opravdu. Tak uvidím, co tady získám, já jsem měl používat zaklínecké smysly. Najdu ho tady ještě? Chtělo by to kočku nebo louč. Takže prozatím louč. Tady máme nějakou truhlu. Zářící ruda, motou, smaragdový prášek, olej, Petriho filtr. Alchemistický recept a tady ještě něco je, nějaké kosti. Klíč od vysacího zámku. Aha. Jasně. Tam byl vlastně ten v té frejně zahradě ta část, kde která byla zamčena. Ten tam byly ty dvoje dveře, které byly zamčené. A ještě bych se mohl podívat na ten Petriho filtr. Tady. Zvyšuje sílu znamení. A potřebuju k tomu 5 písečnic. Se nevybavuju, jestli jsem je viděl. Ten obrázek mi něco říká, jakože jsem je už určitě někdy viděl. A snad i měl dříve. Ale to jméno mi nic neříká. Kdo ví. Při nejhorším si je můžu koupit. Tak, teď kurma se dalo dostat zpět, já myslím, že přes ten most nějak a jo, tady asi nevylezu, tady vylezu snad, jo. Se nějak hodně leskne tentokrát to brnění od té vody. Jo, teď tady je ta chajda. Tady asi nepůjde vylézt potom slou. A nebo normálně. Aha, dobře, proč si dělá složit, když to je jednoduše? Chtěl jsem tam nějak šplhat po sloupu, když normálně vyskočit. A mělo by to být tady. Tak rychlý save. Když už se mi povedlo teda to staraž sem. Jo, a tady byly ty dvě dveře. A ty byly prostě zamčené a nešlo ani do jedných hýb. A myslím si, že teďka už by to nemělo být problém. Jo. Tak, co pak tady najdu? Nějaký chlast, nějaké ty knížky. Anseide a NLE. A truhla. Morkvargův deník. OK, mám si ho přečíst, jak jinak. To by mohlo být zajímavé. A samozřejmě, úkolový předmět, jak jinak.
Den 24. Ty Ostar Moudrej prokázal, že si svoje přezdívku nezaslouží. Zaplatil mi, abych na jeho vesnici neútočil a pak celý žávej ze svých chytrostí odvolal všechny stráže. S naší prací jsem nikdy v životě neměl. Chlapům jsme podřízli krky ve spánku a ženský jsme šukali až do rána. Kořist nebyla nic moc, ale zábava to teda byla prvotřídní. No každý vidí zábavu nějak jinak. A když jsme pluli z Ranvajgu, slyšeli jsme houkání sov, zlý znamení, takže jsem přikázal, aby jsme se vrátili zpátky ke břehu. Puke se smál tomu, jak mám být statečný a já nevím co, ale že se bojím bohu. Vůl. Hodil jsem ho přes palubu s nožem mezi žebrama, ale poznal jsem, že jsem u chlapu ztratil kus úcty. Budu muset udělat něco, abych dokázal, že největší péro na palubě mám pořád ještě já, aby je náhodou nenapadly nějaký hovězí nápady. Den 33. Naše návštěva Hindarsfjall byla úspěšná. Kněžky jsou tuhý, památník je na kusy, svatý knihy jsou spálený, skudy jsme rovinou prázdný. Stříbro jsme si rozdělili, já si vzal obětiny. Norulf, syn od Lejkův, si vzal misi a lžíce. Mons, syn Gudvarův, si vzal svícny a klenoty, zatímco Tordar, syn Einarův, si se svýho dílu vzdal ze strachu před hněvem Freji. Riboli tím víc pro nás. Zítra poplujeme na Spikrok podívat se, co z trhu přinesly ženy kupců. No. Tak co pak mi k tomu Einar poví? No, věci se měly trošičku jinak, než jak nám o nich vyprávěl. No. Tak teď bych hodně ho rád slyšel. Nějaké info. Teď jak se dostat odsud ven? Tady z druhé strany by to možná mohlo jít, i když ono to možná teď zamčené už trvale. Do prdele. Pamatujete si někdo, jak jsem se... pamatujete. Nebo možná ne, ale... Mám to. Op! No dobře, kotouru. Do prdele! Do prdele! Kterého idiota napadlo mi místo jídla dát elixír očisty. No dámy a pánové, obávám se, že tady bude nutný střih a lout. Protože dole, kde mám slot na jídlo, a odjakživa jsem tam měl od začátku hry jídlo, jsem tam ten měl elixír očisty, který mi vrátil kompletně všechny body. A nebo víte co? Žádný střih, pokračuju dál. Mimo video potom si ty body prostě přidělím znovu a kdybych náhodou někde potřeboval, koupím si doufám jiný elixir očisty. A kde je ten zatracený rozcestník? Ten je tady. No, každopádně mi to ale stalo 1000 korun, tenhle přehmat. Počkat, on je už tady? On je tady hnedka za rohem, tak to nepotřebuji žádný rozcestník, sakra. To nepotřebuji ani koně. Dělám pár kroků. A je to. No, pár kroků. Možná lehce více. Počkat. Ona mi to navádí špatně. No takže přece jen budu potřebovat ten rozcestník. Tam jsou dvě části. Einar a ten zadavatel zakázky. Do prdele, sakra. Když se nedaří, tak se nedaří. No ovšem, to není o moc dál. Takže pokud si přivolám klepnu a ona ke mně přijede a já na ní úspěšně nasednu, tak by to měla být taky jenom vteřinka, než se tam dostanu. Au! Pokud mě předtím nesežerou bílí vlci. Ne. Klepna to ustala, ve zdraví, já taky. To je zvláštní, já už nemám asi žádné jídlo vůbec. Tak to je extrém, budu muset utratit dost peněz a někde sehnat jídlo, protože tímhle jsem si dost často doplňoval zdraví. Byla téměř jediná věc, kterou jsem si doplňoval zdraví, no hod, budu muset použít dlaštovku. Co se dá dělat? Respect, Witcher. A... Einar, tady je. Greetings. Praise Freya. Lhal jsi mi, chlape. Liar. What? I swear it on the great mother's tits. Cut the act. Don't buy your piety one bit. Jo, protože se o něm zmiňoval, když tam psal, kdo dostal jakou část té kořisti. Sharp yarn. Didn't see one thing though. Lads here around me, they're mine.
armed to the teeth to the man. Let me introduce you. No, nemusíme bojovat, mohli bychom si nejdřív promluvit. I'm no knight errant. I'm a witcher. Didn't come here to bring you to justice. Digging up the past? What's that for? Need to know what actually happened in the garden. Gonna lift Morkvark's curse. Why would you bloody do that? Horson should suffer till Ragnarok. The day after, actually. A ty ne? A brušit kletby, to je prostě moje práce. It's what I do. Used to say the same myself, till Morkvark gave the order to sail for Hindisfjall. No tak dělej, sip to ze sebe. I've raided often and cruelly. Killed women, children, whatever my axe happened to hit. But priestesses, it was too much, even for me. Neříkej, takže máš... When it was over, Morkvark was drinking with the rest, I took this out. Wolffang pendant, covered in runes. I got it from my Dar, who was good eye of our village. Told me that anyone I cut with a fang would suffer a fate worse than death. Sakra mocný přívěsek. Spoke true, it seems. Your pop mentioned how to reverse this? Victim needs to get the fang is all. But I'll not give it to you. That horse on should takže suffer. Takže spolu přece jen budeme muset bojovat. Že bych zkusil zahrát na jeho starší měkčí strunu. Když už se zmínil o tom, že opravdu ublížit těm kněžkám bylo fakt moc i na něj. Takže když už to člověk jako on řekne, tak možná, že se chytne. No zkusit to můžu, že jo. Listen, the priestesses, they really long to get their garden back. And as I see it, you owe them, don't you think? All right, take it. Dobře, but it don't super. Come free. Want one thing in return. Won't tell anyone about your past, give you my word. Not that. If you do, I'll just find you and kill you. Once Morkvark's human again, you can't let him leave. No matter what. Morkvark's, remember that. Something I've always wondered. What do you witchers do once there are no basilisks, leshens, or giants around? Huh. To je zvláštní. Že teď mi quest neukazuje nic o Morkvargovi. Tyhle, že bych ten úkol zkazil? Že bych ho rozbil? Že bych ho tím masem zabil a prostě nezrušil jsem jeho kletbu, ale zavraždil jsem ho? A teď mi je ten přívěšek úplně k hovnu? Což je asi nejpravděpodobnější, jak to tak vypadá. No já se tam každopádně podívám. Jenomže nemám kam. Ha, to je zvláštní. Opravdu to tu nemám. Opravdu mám pouze vyzvednout si tu odměnu. Což nechci. No podívám se do té zahrady ještě jednou a do té jeho jeskyně. Třeba tam bude znova, tentokrát když už mám způsob, jakým ho zbavit té kletby. Run, Roach. A nebo že by třeba bylo jakoby více způsobů, jakým tu kletbu zrušit. A já jsem ji prostě opravdu zrušil, akorát prostě jsem neměl možnost si s tím nějak promluvit a nějak to dořešit. Wow. Počkej, jenom je to hája hovado. No, asi bych ten quest neměl dokončovat předtím, než se tam podívám, takže ještě za těma knížkama nepůjdu. A pokusím se nezabít. Takže to trochu... Ne! Už jsem myslel, že se Geralt sekl a sekl? Ne, nesekl. Dobrá, tak ještě jedna oklika. Ne, prosím.
na nikoho neutoč pěstma. Není to zapotřebí vůbec. Kudy tudy ovšem. Vždycky zapomenu, ta zahrada je dost matoucí. Jo, už vím. Bude tady? Nebo je to prostě vyřešeno? Já myslím, že asi ano. To je ta jeho jeskyně a on tady není. Ještě bych se mohl zkusit podívat tam, kde jsme ho našli znovu. Storm, damn it. Chtělo by to rychlý pohled na mapku. On tady je vlastně jenom jedna ta budova v podstatě, takže to bylo tam určitě. A jak se tam teď dostanu? Jo, tady. Vždycky zapomínám. Nebo to bylo dál? Bylo to tady? Ne, tady to nebylo. A tady ho ani nenajdu. A ještě jsme ho potkali přece na jednom místě. To bylo... To hajzlu. Sakra! Jsem téměř mrtvý. Já vím kde. Jo, já vím kde. Les, Geralte, prosím. The floodgates open, but nothing's happening. Nemel. Bude to levé určitě. Nevím z jakého důvodu, ale bude to levé teď otevřené. Takže tu paku, pokud se Geralt rozhodne ji použít, tak ji použije. A teďka by to mělo otevřít ten střed. Ty vole, já nevím, jestli se mi děláte prdel nebo co. Prosím, prosím, napište mi do dokumentu logiku, jak ty paky fungují a ty stavidla. Protože ať se snažím přijít na jakýkoliv systém, tak mi to vážně hlava nebere. Proboha, proč to zatevřilo ten pravý? Předtím, když jsem chtěl použít ten pravý, tak to, ať jsem dělal, co jsem dělal, ho nechtělo otevírat. A teďka nehledě na to, jak kolikrát ty paky pomačkám, tak... To je šílenost, tak zkusím třikrát tady tu pravou. Třeba záleží, kolikrát tu pravou zmáčknu a tolikrát... Ty vole, no tak to ne, a dost. Nemá to prostě žádný význam. Vůbec žádný význam to nemá. Zase. Aha. Až teď jsem si všiml tady té prostřední paky, která se tady mění pod... No, tak teď se otevře ten prostřední. Aha, dobře, no. Super, takže jsem to měl celou dobu přímo před očima a já hovado si toho vůbec nevšiml. A to jsem se nad tím schválně předtím pozastavoval, jsem si říkal, k čemu tam ta prostřední věc je, když se s ní vůbec nic neděje. No a ono se s ní děje a dost. Prosím, ať tam je. Není. No. Tím pádem je to tedy vyřešeno. Tak teď už můžu směle za kněžkami. Protože věc se má tak, že to CD Projekt napsal prostě takovým způsobem, aby pokud si člověk nějak uzavře cestu k tomu přívěšku, aby měl možnost... Já už v životě do těch zahrad nechci ani vkročit.
To je tak nechutné bludiště, až to možné není. Jak tady ty kněžky můžou pracovat a žít, to opravdu netuším. Nechtěl bych. A co jsem chtěl ale doříct, že prostě pokud si nějakým způsobem člověk uzavřel tu možnost získat ten přívěšek, tak aby měl prostě druhou možnost, aby měl prostě ještě druhou možnost, jakým způsobem ten quest dojet do cíle a zbavit ho té kletby. Tady bych opravdu neměl skákat, protože i když jsem velký letec a Geralt už se proletěl hodně, tak tam myslím by to ani s tím kotoulem nedopadlo moc dobře. No to často jsem v některých hrách viděl, že pokud byl potřebný nějaký předmět XY k dokončení úkolu a ten úkol byl rozvětvený, tak to udělali tak, že tam dali takovou záchrannou berličku, třeba ještě nějaký jiný způsob, jak ten úkol dokončit, pokud jste si to, řekněme, posrali. A je mi líto, že vás ruším. What may I help you with this time? Morkvarg, got a few more questions. Najednou byla nějaká přátelská na to, že nás pěkně sprdli před chvílí a byli hodně naštvané a že nás nechcou vidět a... Přišel jsem si pro odměnu, tohle už jsme si s ní probrali. I'll come for my reward. But can you be sure that... Morkvarg's gone, for good. Guaranteed or you'll get your coin back. I shall hold you to that, Witcher. Aha, no, a nebo je tu ještě druhá možnost. Protože on říkal, že jsem ho oklamal a podobně. A já jsem si říkal, co mu jde, když chtěl, abych tu kletbu zrušil. A tím masem asi jsem tu kletbu sice zrušil, ale takže jsem ho zabil, pravděpodobně. Kdežto pokud bych znovu použil ten přívěšek třeba, tak by ho jakoby zbavil té kletby a on by přežil. Ačkoliv vzhledem k tomu, jaká svině to byla, si myslím, že to možná nakonec dopadlo dobře. Kletba byla zrušena, pomohli jsme kněžkám a dost brutální člověk, který si určitě nezaslouží žádné slitování. Sice přestal trpět, fajn, ale taky na dobro odešel z tohoto světa. Teda takhle si to alespoň představuju já, že takhle to bylo a takhle to dopadlo. No a to bude pro tento díl vše. Já vám tedy všem moc děkuji a u dalšího dílu zase brzy na viděnou, naslyšenou.